Dobrý den, pojďme se dneska podívat na to, jak Atolon řeší problematiku řízení projektů. Rád bych vám dneska ukázal základní způsob, jakým se v systému Atolon Lagoon řídí projekty. Vyvinuli jsme pro tyto účely nový průzkumník. Průzkumník slouží k procházení ve složkách systému a k přístupu k veškerým informacím, které v systému můžete nalézt. Přihlásíte se do webové stránky, kde administrujete svůj systém. Vpravo na ikonce Atolon Lagoon vyberete ikonku průzkumník. Průzkumník najdete složky rozstříděné podle jejich typu. Těch složek může být v systému libovolné množství. Zde jsou uvedeny jenom některé vybrané složky, například složky pro klienty, zaměstnance, interní složky, partnery, rozvoj produktu a podobně. Tak zvolíme například seznam klientů, kde je možné pod libovolnou složkou založit projekt. Ty projekty se nacházejí v třetím sloupečku. Můžeme se podívat například na projekty, smlouva, obchodní případ, tvorba televizního spotu a podobně. Tato demo verze je připravena pro účely prezentace v reklamních agenturách. Pojďme zkusit založit nějakou novou složku nebo nový projekt. Když vyberete klienta, například firma AS, je možné nový projekt založit kliknutím na tlačítko plus vlevo nahoře. Vyberete typ projektu. Typy projektu jsou rozšířitelné, je možné, aby v systému těch typů projektu bylo víc. Vybereme například projekt Job. Job je jakýsi realizační projekt, můžeme říci, že se bude jmenovat například realizace projektu. Složka poskytovatel zákazník se používá pro účely vyúčtování, kdyby například se poskytovatel měnil od jiné firmy, než je standardně nastavená v systému, případně projekt byl účtovaný jinému zákazníkovi, to znamená společnost funguje subdodavatelsky. V této sekci je uživatelský formulář, který může obsahovat libovolná pole definovatelná uživatelsky. V tuto chvíli můžu vybrat například, že se to týká uvedení produktu na trh. No a když se chci podívat, založit projekt a podívat se na jeho detaily, kliknu na tlačítko další a mám k dispozici po zvětšení, řekněme, veškerou škálu různých funkcí, které mohu s projektem používat. Tak. Já jsem si připravil nějaká data, aby na projektu bylo co si vidět. Pokud si chci prohlížet projekty, můžu postupně vyhledávat například v databázi klientů. Pokud bych chtěl nyní dohledat danou složku, stačí ve vybraném sloupci si zadat do vyhledávání část řetězce, například automobilová, kliknout si na společnost a dvakrát kliknout potom na detail konkrétního projektu. Abychom mohli se systémem pracovat komfortněji, je možné kliknout na šipečku a roztáhnout detail projektu na celou šířku obrazovky. Na projektu potom najdete jednotlivé záložky týkající se například komunikace na projektu, kde se soustředí veškeré zprávy, například dokumenty k projektu, vyúčtování projektu, to jsou jednotlivé podklady, například k vyúčtování zakázek, potom evidence výkazů práce, kde je možné vlastně si prohlížet, co kolegové zapsali a co zapisovat případně další nové položky výkazu práce. Výnosový graf přeskočím, že to je vlastně výsledek celého projektu, potom například zvolím cenové kalkulace, kde se zobrazují nabídky, které jste zaslali postupně klientům. Můžete evidovat například faktury přijaté za realizaci zakázek, faktury vydané,
které posíláte klientům přímo ze systému, objednávky, prodejní, nákupní, potom kalendář, případně úkoly, které s projektem souvisí. No a výsledkem celého projektu jsou finance daného projektu, kde vidíte kompletní rozbor rozpočtu, celková nevyčerpaná část rozpočtu vyčerpaná. Ta vyčerpaná se pak promítá ve účtovaném rozpočtu. Zde můžete vidět součet celkovou výši nákladů, jak interních, případně externích. Interní náklady se samozřejmě počítají z výkazů práce. No a systém ukazuje, kolik společnost v aktuálním stavu na projektu vydělává nebo prodělává, s tím, že tady je zatím nezapočítaný rozpočet, který ještě je aktuálně k dispozici, tudíž po započtení ztráty 10 000 pořád máme k dispozici čerpat rozpočet ve výši 190. Tak já věřím, že vás velmi krátké seznámení s pohledem na projekt v systému Aton Lagoon přesvědčilo o tom, že systém je vhodnou aplikací na řízení projektů a že má smysl pro vás zkoumat dále.